Tak, máme tady ještě soutěž. Dodatečnou soutěž. Dodatečnou, protože jsme zapomněnlivé, líné a tak dále. A nějaké zprosté slovo si dosaďte, co se vám bude líbit. Tak tady máme ještě soutěž k minulému dílu s Big Bossem. Soutěží se o 3 podepsané plakáty s Big Bossem. A soutěžní otázka je, jak jinak než krásně morbidní, v jaké rakvi se chce nechat pohřbit Big Boss? Odpověď zasílejte na e-mail. Na e-mail a naše asistentka vybere výherce. To nejvíc sexy odpověď. Asistentku nemáme.